Vojtový auta, vovoř. No to, mám popělný teněž. No, povoluj ty, kurvo. A Biolita chceš, nebo ní? Zrovna nad ní byl. Auto tu no a teraz pojďte se dálí, hoši, bo to bude, to začne lotať a... Jer odběh, aby tě... Já nejmu sprejet. Jer odběh, aby tě... Daj mi poroč. Pierši koniec za... Ty kurvo. Ticho, jsem tu dětka. Dětka, tak ticho. Halo, jsem tam ještě skill nebo ní? Preja. Prej. Tu Gans chujatovič. Nevítate koko. Hořeně ta nábůr do tego, co mi dám. Tožka mě ždere do nohy. Jistá. Tak ten druhý panelák je, víš? Detail. B.